Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. Jdeme se podívat na první osu. Tady by mělo být znázorněno 17 minus 3. Ano, 10 zelených a původně tady bylo ještě dalších 7 světle zelených kuliček. 17. Potom některé jsou zatmavené, minus 3, čili my je ještě přeškrtneme. Bez jedné, bez dvou, bez tří je rovná se 14. Když se na to tak dívám, tak se znovu vracím do první třídy. 7 minus 3 rovná se 4, ale tady není 7, tady je 17, čili minus 3 nebude jenom 4, ale bude to 14. Takže my jsme použili příklad z první třídy 7 minus 3 rovná se 4 a věřte tomu, že ho budeme moci použít i dál, protože když se na to dívám, tak tohle, co se odehrálo tady v té desíce, 7 minus 3, se odehrává i tady. Ale už tady není 7, ale 10, 20, 27 minus 3, takže to je, rovná se 24. A něco podobného se děje i. Ve čtvrté desíce pozor, předtím jsou tři kompletní desítky, takže je tam 37 minus 3, poškrtám, rovná se 34. Rozumíme? Jdeme si to procvičit. První příklad. 37 minus 6. 37 minus, to musím doleva, bez jedný, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti. Tak, ale já jsem to tady hopsal, ale vy jste hnedka věděli 7 minus 6 rovná se 1, 37 minus 6 rovná se 31. Tak já vždycky řeknu příklad a než já si to tady odhopsám, tak vy to budete mít vypočítané. Jdeme na to. 27 minus 1, 27 minus 1, 26. Kdo byl rychlejší? Aha, 23 minus 2, 23 minus 2, 21? Uh -huh. 36 minus 3, 36 minus 3, uh, minus, tohle jsem dělal plus, minus 3, takhle je to správně, omlouvám se za chybu. 9 minus 5, no tak to, to snad. My jsme měli vědět hodně rychle. 25 minus 4. 25 minus 4, 21. Tak to by nám stačilo na procvičení, takže se vraťte k prvnímu nebo k tomu třetímu cvičení. Dodělejte si to. A třeba si ještě toto cvičení na procvičování znovu otevřete.